Ahoj holky, tak já jsem tady ještě se stylingem z koupelny. A došlo mi, že se v létě dost blbě, jako mi tady styluje. Nebo, že v létě to je na styling takhle živej, takový úplně trošku divný, protože jednak, když je velký vedro, tak mám zatažíno, takže tady je pravděpodobně tma, nevím, jestli to vůbec vidíte. A za druhý, protože v zimě mám vždycky to svoje tílko a něco už dole a pak na to jako styluju různé vrstvy. Ale v létě, abych tady jako nebyla úplně nahatá, tak jsem si vzala aspoň tohle jako prakticky nahatý tílko. A hlavně není moc co stylovat, že už si to musím jako oblíknout dopředu. A ještě jako klasika, prostě jsem takhle úplně unavená, rozšlehaná, na cucky, tak samozřejmě si oblíkám tohle tílečko, který je prostě extrémně, že jo, to jsou jenom dírky, no tak se mi to samozřejmě zachytí za tenhle skřipec, který je prostě na takovýhle oblíkání hezky úplně debilní, ale už jsem měla hezky udělaný jako vlasy, tak jsem si zase musela celý sundat. Prostě když je debilní den, tak je debilní den. Ten telefon, co mě furt vyzváněl, jo, jak mám se zbavit stresu, když mi firma, která vlastně jako jak se mi ty knížky, jak byl ten problém s těma knížkama, tak distributor to musel stáhnout z oběhu. Teď se teda se ještě uvařím navíc, děvčata. Tak to stáhnul z oběhu a přišla mi informace, že knížky jsou ve skladu v Praze, kde já většinou vozím knížky jim, ale s tím, že si je tam v klidu vyzvednu. Tak ten telefon, který mě v koupelně 50 tisíckrát furt zvonil, tak to bylo, že mi ten pán ty knížky, 300 knížek veze na adresu, kde já už 2 roky nebydlím. Chápete to jako? Tak jako z toho fakt by hráblo asi už každému, jako jo. Tak teď si říkám, tak udělám holkám styling. A zjistila jsem, že vlastně aha, jak mám dělat jako nějaký styling, když vlastně jako jsem... bych musela být úplně jako nahatá, že abych vám ukázala, že tak si vezmu šortky a na něj si vezmu tričko a k tomu si vezmu tohle a tohle. Aha, tak to nám nějak jako... Tak nejsem jediná s dnem blbec. No, Renko, tak to jsem ráda, že jsem vás aspoň tím to potěšila. Ne, že bych měla úplně den blbec, já jsem se zbudila, já jsem to říkala v koupelně předtím, já jsem se zbudila prostě úplně strašně celá bolavá a nějaká úplně jako to byl asi teda včerejší první letní den, jsme si ho uvařili, jsem dávala ten teploměr 41 stupňů a Petruška pryč, co to vaříte a já, ale vařili jsme si první letní den, 41 stupňů na sluníčku v 18.30 jako. Vlasy, zkusím ještě jednou. No a teďko, já nevím, já se tady úplně vařím, jo, protože teď jsem tady zavřela, aby tam Josky tam tříská nádobí. Chci vám ukázat, vidíte ten efekt, jak to tílko, to už jsem vám připravila takhle 2 fotky a tenkrát mi Instagram nedovolil je tam dát, jo. Vidíte, prostě když to tílko dáte takhle přesto, tak vám to udělá úplně mega měch, jo. A když ho zvednete, tak i když tam ten mega měch třeba máte, tak ale najednou to černý to zmizí. Ale to je právě blbý, že to tílko je takhle strečový. Jakmile máte něco jako dlouhýho, i přesto, že to dáte přes černý kalhoty, tak se to prostě, tak se tam jako vyrobí to břicho. Takže to vám jako úplně ukazovat nechci. Ale napadlo mě, že bych si vzala, já mám takový oblíbený opět z New Yorku tričko. I když ale Jošík říká, že mu je tam zima jako venku, jo, tak já nevím, abych zase jako nezmrzla. Moje oblíbené tričko, strička to pravděpodobně má jenom předek, zadek už vypadá poněkud jako netričkově, ale jakoby s touhle sítí by to mohlo být dobrý. Jako úplně nevím jako vzadu, co? Já nevím, jak to vypadá vzadu, holky. No tady zase bude asi blbý, že ty díry prostě takhle padají přes ty kalhoty a nevím úplně, jak to jako... Jak to tam jako vypadá, ale je fakt, že většinou já neřeším tu část toho outfitu, kterou jako nevidím. Takže vzadu, když to nevidím, tak mě to tak jako neirituje. A tady jako tady z té strany mi přijde, že to je fajný, takhle s tím tílkem průsvitným. Tady, jak vidíte, tak je to taky jako, že kdyby to tam nebylo, tak je to tak trošku jako ostřejší. A jinak jako, jo, a jinak mám na sobě ty... jako jaký turecký, nebo jak se jim říká, harémový kalhoty. No samozřejmě tričko takhle trošku připozastrčím, protože zase, jo, vidíte, ups, ne, připozastrčím a už je to dobrý.
No a ten zadek, nevím, teda jestli jako se mi to úplně líbí. Tam samozřejmě i pohoda, když si vezmu to černý, protože ten efekt tam prostě nebude takový. Mám ho samozřejmě i černé, že nevěděla jsem, nebo jako, tak jako to jsem věděla jasně, že černý chci, ale koupila jsem si i bílý. Ani nevím, kolik to stálo, to je zase z New Yorku. Úplně si říkám, kosina by to vyrobila za 10 korun, rozstříhala by nějaký triko, ale to, no to tak jako holky vypadá, jo, že vystříháte si to. Hned jsem se uklidnila, černá barva. A hned je mi lépe. No co, jak to vypadá? Napište mi někdo. No tak je jasný, že ta černá prostě na tu černou je lepší, protože to prostě jako, tam nejsou ty přechody tak brutální. Jo, když to tílko je takhle prostě jako spadlý úplně, tak vlastně tam není ten takový ten extrémní brutální přechod. Tohle to se mně docela líbí, zase nevím, jestli mi v tom nebude jako vedro. Dobros. Van Stepa. Tak neznámá osoba. Takže jako to by asi šlo. Přemýšlím, jestli jako nějaký pásek, jenomže tady k tomu prostě jako pásek nejde žádný. To by musel být třeba nějaký jako jenom řetěz asi. A zase by se hodil jako k tomuhle edgeovýmu stylu. Jo, to se mě docela jako zamlouvá vzadu. Natřeme ruce. Trošku to takhle jako aspoň trošku, aby jako... Jak se tomu říká, lalky? Ani mi to neto, když to zatnu, že? Ani mi to tak neto. A nebo jinak ještě bych si vzal třeba tohle. To je teďko oblíbenec, rozstříhaný. No já myslím, že takhle to bude v pohodě. Tak teď ještě otázka, jestli třeba nějaký řetěz, nebo jako co. A holky, k tomuhle bych možná si vzala psaníčko. Rokový moje, milovaný. Co? To myslím, že jako by šlo. Akorát samozřejmě, až budu potřeba něco dělat, nějakým krámě, tak toho budu samozřejmě jako litovat, ale jinak si myslím, že jako dobrý. No ale srdíčka žádný nelítaj, tak nevím, jak to vidíte vy. Trošku se budu muset asi před válečkem odchlupit. Ještě přemýšlím. Co jako jsem, tak něco by to chtělo, nějaký dlouhý náušnice by to chtělo. A nebo nějaký velký řetěz, to úplně vidím, že ne. Nevím jako proč, opět. Těžko, některé věci vám těžko jako dokážu vysvětlit. A nebo i kruhy by se mně líbily možná do uší. Velký stříbrný. Nějaký malej řetěz. Ty jsou nějaký opravdu jako velký, ujoj. Ujoj. Co, mně by se líbily nejvíc ty moje náušnice, ty jak nosím ty černozlatý dlouhatánský, jak už znáte, ale ty jo, tak kruh, anebo tyto? No asi ten kruh. Kdo jste pro? Co? Kruh? Vůbec nevidíme, jak je tady tma. Asi kruh, děvčata, co říkáte? Možná, že by mohl být trošku menší. Jo, tadyhle ty jsou menší. Trošku menší kruh. Nikdo se mnou nekomunikuje, nikdo se mnou nemluví, nikdo mě nemá rád. Nikdo si se mnou nechce hrát. Auč. Fuj, to je mi vedro. Dusno, kež by ještě zapršelo, taky u vás holky pršelo. No a tak k tomuhle si vezmu nějaký tedy edžík. Co, nebo jsem si mohla dát lepky na ty uši. Jo, ty moje dlouhý lepky, ty by byly taky boží. Co, mluví se mnou někdo? Kruh, jasně, kruh, ano. Správně, děvčata, máme stejnou volbu. A nebo ještě ty lepky, ty by byly dobrý. Kde pak jste, děvčata? To jako myslím ty lepky. Tady, pojď sem, strašidlo. Ty jsou boží. Auč. Au. Au. No ucho si urvi, debile.
Co? Ty jsou taky dobrý. Asi necháme kruhy. Chych. A ještě si dáme na ruku, nebo vy si nedáte, já si dám. Ještě si dám na ruku nějaký graničkový náramek. A sice tento. Grančíkový, edžíkový. Dneska teda jsem vyměkla, jsem měkká, tak musím vytvrdnout aspoň co se týká stylu. Jo, holky, a co můj Chanel? Co můj Chanílek? Kde pak je to moje? Cože, jo, tadyhle. No, ten se musím vzít. On se tomu vůbec nehodí teda jako. Jsem nějaká hubená. Jsem nějaká hubená. Kruh, kruh, kruh. No, to je právě napitel, že se to k tomu prostě jako nehodí. No já ho jako skovávám do hodně jako jiných, ale k tomuhle stylu je to úplně jako divný. Ale tak zkusíme. Tam ten, co jsem si vzala, tak bych ještě dozamíchala tady s těma. Tak to. Akorát já to mám radši, jako když jsou tak... Chudák Jošík, ten tam v kuchyni neví, jako jestli se bude, jestli jako, jestli jako něco bude, jako ve smyslu. No a k tomu si vezmu ty moje platformy, který mám tam, ale mám tady ještě jiný. To bych mohla dát holky na bazárek, protože jsem si říkala, že na co mám mít tolik platform, že ještě tadyhle mám dokonce tyhle. Takže jako, a nosím jako jedny, že jo, tady to mám jako do zásoby a ještě tyhle. Tyhle by byly super třeba s tím bílým tričkem. A to jsou právě, ty jsou jako úplně super, oboje dvoje. Sledujte, jo. A teď ještě přemýšlím, jestli si ty kalhoty jako vytáhnu. Nevytáhnu, to vypadám jak pako. Takto. Tyto. No, ty bych mohla dát oboje na bazárek. Já si vezmu ty moje japonský. Ty takový ty s tím zipem vzadu, abyste jako věděli. Ty znáte už. Tak, takže takto. To háže blesky. Já chci platformy. Jsou drahý, na to nemáš. Tak jo, tak já udělám fotku a mějte hezký den, ochlaďte se.